Myslím, se tak už abychom zpívali. Teda, tak bych definoval tu svoji zkušenost, jak rychle mít ty sobotní chvíle. Protože je to jenom chvilinka, co jsme spolu strávili. Začali jsme včera večer a je to tak, že prostě sobota je nějaká moc krátka. Ano. A dnes odpoledne chci spolu s vámi otevřít Boží slovo v epištole Židům 8. kapitole. Tak si prosím najděte. Židům 8. kapitola, verš 8. až 12. A tady je napsáno... A i dnové jdou, pravý pán, v nichž vejdu s domem izraelským a s domem judským v smlouvu novou. Ne podle smlouvy kterou jsem učinil s otci jejich v ten den, když jsem je vzal za ruku, abych je vyvedl ze země egyptské, neboť oni nezůstali v mé smlouvě a já jsem je opustil, pravý pán, Protože tato je smlouva, kterou ve, s kterou už vejdu s domem izraelským po těchto dnech, pravý pán. Dám zákony své v mysl jejich, na srdcích jejich napíši je a budu jejich bohem a oni budou mým lidem. A nebudou už učit jeden každý blížního svého a jeden každý bratra svého říkajíce, poznej pána, protože mne všichni budou znáti od nejmenšího z nich až po největšího. Neboť milostiv budu nepravostem jejich a na hříchy jejich, ani na nepravosti jejich nikoli nevzpomenu více. Tak vidíte, od včerejšího večera se točíme kolem té smlouvy, kterou pán Bůh vlastně inicioval s člověkem, Připomenuli jsme si důvod, proč. On ví, že jsme jinak úplně vedle. To je jako... Představte si, že pán jednou vyšel v jednom časopise takový test a já jsem se ho taky zúčastnil. A řeknu vám, vůbec mě nepovzbudil, protože já už si nespomínám jeho obsah, ale když jsem spočítal všechny ty body a nebody, tak mě vyšlo, přátelé, že nejsem schopný samostatného života. <laughs> Takže to je moje zkušenost. A, a víte, že něco podobného se dovídáme, když čteme Boží slovo u nás? Přátelé, my nejsme schopní samostatného života. Rozumíte mi, jak to myslím? My toho Pána Boha potřebujeme jako sůl. A proto nám pán Bůh nabízí tu smlouvu. On ví, že jsme bez něho hotoví. Že nás ten zlý rozmázne jako nic. Přátelé, když svedl třetinu andělů, ano, a tam se pěstovaly jo dobré vztahy. Služebnice páně říká, že vlastně on ty anděly získal proto, že ho ti andělé měli rádi. Četli se to taky? Měli ho rádi. V nebi se pěstovali jenom dobré vztahy. Ano. A pak, když vznikla spoura, tak se třetina andělů naprosto neměla šanci zorientovat a skončila, jak skončila. A dnes už jim nikdo nepomůže. Víte, my potřebujeme Pána Boha, my potřebujeme dojít do toho úzkého smluvního vztahu. To je to manželství s Pánem Bohem. Je to tak. Nic si nepomůže. Myslíš, že platí od dneska v sobotní škole? že být svobodný to je také řešení. A že manželství není povinnost. Ano, to jsme dneska studovali. Tak ve smyslu tom duchovním, tak vám řeknu, že prostě bez Pána Boha jsme nemožní. Proto je napsáno, kdo uvěří a přijme křest, bude spasen. Jinými slovy, kdo vejde s Pánem Ježíšem do smluvního vztahu, ten bude zachráněn. A jinak ne. Pán Ježíš Kristus říká, já jsem ta cesta, pravda i život. Já jsem ty dveře. Ano. Já jsem ten, skrze kterého, kdo vejde, bude spasen. To je, jiná cesta neexistuje. Víte, jiní lidé, také různě věřící, to mají jinak poskládáno a většinou ve všech těch pohanských a všelijakých náboženských hnutích a a nakonec i v křesťanství jako proniká ta myšlenka prostě takové té samospravedlnosti, že když teda budeš hodný, budeš sekat latinu, tak tě pán Bůh vezme do nebe. A lidé na to nakonec spolehají. Není to tak dávno, co jsem slyšel výrok papeže na adresu jednoho zemřelého tatínka. Neviděli jste to také náhodou? Ano, mluvil se, s chlapcem, který byl nešťastný nad ztrátou svého tatínka, ale jeho tatínek byl nevěřící. Že? Tak jak by mohl teď vlastně papež potěšit chlapce, jehož syn, prostě nevěří, jehož otec, nevěřil, že? A on se v tom kontextu, teď nechtěl bych to prosím vás pěkně přiškrtit doprava nebo doleva, ale vyjádřil se v tom, že vlastně nevěra v pána Ježíše to ještě nic neznamená, že to pán Bůh je ten soudce, který nakonec bude soudit lidi podle toho, jací jsou. No ale jestli je to tak, musím vám říct, že to tak není. Jo že do nebe se nedostane nikdo, kdo by tam mohl přijít a řekl, řekl, by, přátelé, víte, já jsem tady kvůli dobrému chování. Ne. Za skutky se tam nikdo nedostane. Tam se dostanou všichni jenom díky milosti Pána Ježíše Krista. Jestliže nad něčím budou žasnout všichni vykoupení, tak nad tím, jak to ten Pán Bůh vymyslel, že lidem totálně a naprosto ztraceným, jako jsme byli my, kteří se v hříchu narodili, kteří neznali nic jiného, než tu nedobrotu kolem sebe i v sobě, tak přátelé, on je schopen je přetvořit. A jak jsme četli ty texty dnes dopoledne, už se k ní nebudu vracet, ano, že ta boží spravedlnost se může naplnit v nás, kteří ale nechodíme podle těla, ale podle ducha. Že Pán Bůh v nás lidech a nebešťané budou vidět spravedlivé lidi. A dokonce v cestě ke Kristu tam je napsáno, že člověk, který koná pokání, obrátí se k Pánu, k pánu Bohu bez ohledu na to, co má všechno za sebou, že Pán Bůh se dívá na toho hříšníka, jako kdyby nikdy nezhřešil. No, řekně, řekněte, není to evangelium. Tak to je mnoho krásných zaslíbení, které čteme v Božím slově. No a jedno z těch zvláštních zaslíbení jsme teď právě přečetli. Já bych se dnes odpoledne chtěl podržet té myšlenky v závěru. Pán Bůh tady říká: Neboť milostiv, to je verš 12. v 8. kapitole. Milostiv budu nepravostem jejich a na hříchy jejich, ani na nepravosti jejich, Nikoli nevzpomenu více. Z toho vyplývá, že pán Bůh je zapomětlivý. Vidíte? Kdo z vás není zapomětlivý? Kdo z vás nezapomíná takhle? A všichni zapomínáte. A je to dobře nebo špatně? Když, je člověk, když člověk zapomíná. Je to dobré nebo špatné? <laughs> jako kdy, já vím. Víte, že i o Pánu Bohu čteme, že zapomíná? Sice v některých těch textech, ano, to vypadá dost zvláštně, ale to třeba častokrát si lid Boží myslel, hospodin na mě zapomněl, ano, ano, my jsme hřešili, my jsme dělali spoustu špatných věcí, pán Bůh na nás zapomněl. Tak to, tak to se není, že by vám Bůh zapomněl, ale tady, když už jsme přečetli ten 12. verš, tak vám prozradím jednu důležitou myšlenku. To slovo nikoli nevzpomenu více, když se podíváte do slovníku, tak ten řecký termín znamená neuchovám v paměti. Tak to není jenom, že bych zapomněl a momentálně si nevzpomenul. Ano, ale Pán Bůh říká, že na jejich nepravosti nevzpomenu, na hříchy jejich prostě ty neuchovám v paměti. Zaujala vás ta myšlenka? Víte, co to znamená? Představte si, kdyby to nebyla pravda a Pán Bůh si všecko, všecičko pamatoval o tom, Čím jsme prošli, jak jsme mu ublížili, co jsme způsobili svou nevěrou, neposlušností. Když o Pánu Ježíši Kristu čteme, že on nepotřeboval, aby mu kdo co mluvil, protože on věděl, co je v člověku. Rozumíte, jak nás má Pán Bůh? Jak nás vidí z na zkaz? My mu nemáme co zastřít. Ne. A teď si představte, že budete na nové zemi. Budete se těšit, z přítomnosti Pána Boha. Nicméně budete vědět, že ej, damane, Pane Bože, jo, ano, já, já jsem tady rád, jo, fajn, ale to, co je za mnou, rozumíte, teď ty víš, co je ve mně. A nás samých, to, co dělá nás, tak je naše myšlení a naše minulost, to máme všecko v sobě, tak jako na počítači, prostě je to tam. I to, co si nejste schopni vybavit, tak to tam je, podívejte. Ale my tady máme napsáno, že já na ty hříchy nejenom, že nevzpomenu, ne že Pán Bůh řekne: Hele, buď si jistý, že já ti nikdy tvůj hřích nepřipomenu. Já ti nebudu připomínat tvoje nezbednosti. To tu není řečeno. Tady je řečeno, že já je prostě neuchovám v paměti. Mně to připomíná, vy, kteří. Já tam nejsem žádný borec na práci s počítačem, ale jedno vím, že když zmáčknu delete, ano, puch, tak je všecko prostě pryč. Ano. A víte, že něco takového má pán Bůh. Pán Bůh má také takovou chlapku. A je to všecko pryč. Všecko, šecičko. Na tvoje hříchy, na moje hříchy, nikoli nevzpomenu více, neuchovám je, v paměti. Exodus 32:33, tam je napsáno, ale Hospodin Mojžíšovi odpověděl: Vymažu ze své knihy toho, kdo proti mně zhřešil. Víte, že Mojžíš nabízel sám sebe za Izrael. A vám Bůh říká: Ne, ne, já vymažu ze své knihy toho, kdo proti mně hřešil. Takže nějaké to dílít tam bude. Že? Nebo Žán 51:11. Odvrať tvář svou přísnou od hříšností mých a vymaš všecky nepravosti mé. Žán 51. patří komu? Davidovi. Ten věděl, za co se modlí. Vymaš všecky nepravosti mé. Nebo zjevení 3. kapitola 5. verš. Kdo zvítězí, ten bude oděn rouchem bílým. A nikoli nevymaží jména Jeho z knihy života, ale vyznáme jméno Jeho před obličejem Otce svého i před andělí Jeho. Podívejte se, takže točíme se kolem toho vymazání, nevymazání. A je to dobře, že Pán Bůh má takové, takové taková zaslíbení nám dává. A skutečně nebe zůstane a bude nebem čistým, neposkvrněným, nezasaženým žádným stínem z toho, co bylo. Proto čteme ve zjevení 21, že setřu jim slzu z očích jejich. To budou slzy nad druhými i v první řadě nad sebou. Pán Bůh je osuší, uklidí a vymaže. Ano. Ale asi tady budeme mít ještě co objevit, protože Víte, vymazání hříchu z nebeských záznamů, to nám něco připomíná, víte? Co pak vám to připomíná? Nepřipomíná vám to svatyňovou službu? Den smíření. Den smíření. Výborně. Ano. To je vlastně doba soudu. A pro Izraelce se vlastně ten soud opakoval rok co rok, vždycky od prvního tyšry do desátého, že? To bylo údobí pokání. A pak toho 10. týždě byl Den Smíření. To je náš přelom září-říjen. A možná si pamatujete a vzpomínáte, nebo tušíte, slyšeli jste něco, četli o tom, jak Židé tento svátek slavili, co měli přikázáno v jaké atmosféře ho žili, jinak židovské svátky jsou většinou velmi, velmi veselé, ale tenhle ten svátek, tak to ani náhodou. Začíná novým rokem, ten první Tishri, to byl nový rok a u nás se slaví nový rok jak? No pořádným ohňostrojem, že jo, hodně jídla a pití a pořádně veselo a tak, tak se slaví nový rok u nás. U nich ne. Nový rok, to je nesmírně vážná věc. Nový rok, to je jako, pane Bože, mám přání začít znovu. To je pro mě nová příležitost začít znovu jednat jako, jako tvoje dítě. Já jsem ten minulý rok, ano, o tom mám pochybnosti. Rád bych některé věci a všechny věci špatné vymazal, ale teď je ten čas, kdy nachází, přichází tomu přelomu. No a pak následovali po tom novém roku, což byl vlastně den pokání, bratři a sestry. Tak přichází deset dnů, a čím se vyznačovalo těch deset dnů? Zase pokání. A ten desátý den, den smíření, je ve třetí Možíšově nazván sobota všech sobot, to byla jediná sobota z celého roku, kdy židé se mohli postit. To byla jediná postní sobota. A nic nejedli a nic nepili. Já si říkám, kde byl jejich pitný režim. Rozumíte mi? Oni celý den nejedli a nepili. A co ta jejich hlava, jestli pak je bolela nebo nebolela. Ano. A totiž celých těch deset dnů ten půst a pokání mělo takovou, tak, gradovalo, rozumíte? To nebylo, že jej dama, postili jsme se už jako jo, včera, tak, no, tak no, už, už to stačí, ne? A když už pět dnů lidičky, No a potom desátý den. U nich měla, mě, mělo to pokání uh, vlastně gradaci. Umíte si představit, že něco takového je možné? No řekněte, když spětujete svědomí první den, myslíte, že něco ještě můžete objevit druhý den? Zkoušeli jste to? A třetí den, a čtvrtý den, a pátý den? Myslíte, že kdybychom se měli postavit před tvář soudce, před kterým není ukrytá žádná špatná myšlenka, že by to s námi nepohl, že bychom neobjevovali nové věci, protože v tom našem mozku jsou všechny neplechy zaznamenány. Každé nevhodné slovo, každé špatné schéma myšlení, když je desáté přikázání, říká, nepožádáš, kolik žádostivosti zažil tenhle ten mozek a prostě, co tam je uloženo, co bylo sice vyznáno, ale nicméně ono to tam je. Víte, co píše žálmista David? Hřích svůj mám ustavičně před sebou. On měl na jedné straně jistotu odpuštění vin, ale on se tolik modlil, pane, daruj mi tu milost, aby to bylo jako dřív. A co ho neustále pronásledovali, tak to byly jeho vlastní viny. Když Jákob jako oklamávatel, podvodník, si žil ten svůj život podvodníka, všechno bylo dobré, pořád to vycházelo, do té doby, než se měl setkat s Ezauem, vidíte? A tam u toho potoka Jábok se setkal s božím andělem. A v tu ránu bylo všechno jinak. Ano. Najednou zjistil, že mu jde o život a že nemá šanci tady tuto, tento zápas vyhrát. A služebnice páně nám říká, ale o této věci píše, to určitě budete vědět, že kdyby Jákob nedal, nedělal opravdové pokání už dávno v minulosti, že by tady v tom boji neobstál. A Jákobova zkušenost je podobná zkušenosti Božího lidu v době konce. Takže teď si představte, že tedy máme každou chvilku co dočinění s Pánem Bohem, se kterým budeš, budu zápasit jako Jákob u potoka Jábok. Když máme čelit tomu spravedlivému, jak bedlivě je potřeba, abychom vyčistili chrám své duše a prosili Pána Boha, aby nám připomenul naše hříchy, abychom je Pánu Bohu vyznali. A to chce svůj čas. Víte, určitě je to i vaše zkušenost. Uděláte upřímné a hluboké pokání ale druhý den máte co vyznávat. A ne, že byste udělali nějaké hromadné, Ze starých, staré, staré, věci, co vás napadnou, jej, dama, něco Oj, pane Bože, a ty to všechno pamatuješ. Jo? Ne, opravdu, pán Bůh nám chce dát čisté srdce. Srdce nezatížené tou minulostí, Srdce vyčištěné od model a všeho toho špatného, a všech žádostí a špatných myšlenek a všechno. On nám chce dát prostě čisté srdce. On tam chce bydlet, on tam chce mít svůj domov. Podívejte, to jsou úžasné skutečnosti. Dobře, ale když si vezmeme ten obraz toho dne smíření. A v, u Židů, a teď v době konce, těch deset dnů mě říká jenom to, napovídá, že uh, udělat pokání, že to nejde odbít uh, prostě uh, jednou modlitbou. No jinak, proč by pán Bůh ty lidi tedy trápil celých deset dnů? Asi to bylo potřeba. A vlastně tyto svátky jsou vlastně. Všechny svátky židovské jsou předobrazy. Je to tak? To není pro vás nic nového. Velikonoce, letnice, Nový rok, že v údobí pokání, osp... a Den smíření, slavnostánku to jsou všechno předobrazy. Tak i těch deset dnů jakýmsi předobrazem čeho by to asi tak mohlo být předobrazem? Jak dlouho máme dělat pokání? Kolik dnů si myslíte, že bude stačit, aby strouhá dělal pokání? Kolik myslíte, že mu to tak asi může vzít? Deset dnů? Těch deset dnů? To je symbol našeho života, přátelé. Je to tak? Nikdy nemůžeš říct, už jsem hotov. Ale ono je to podobné tomu, co znovu se racím tomu Jáboku, Jáboku a Jákobovi. On vedl nějaký život. Jistě i tam klesal chyb, ale to byl život s Bohem. Však vzpomeňte si, jak tam ležel a jak mu pán Bůh ukázal ten sen s tím žebříkem, jak Anděle se vystupovali a on si jenom přál jedno. Pane Bože, já chci, abys mě v mém životě vedl. To potřebuju. A jestli to tak bude, že ty mě zase přivedeš naspátek do domu mého otce, tak já ti dám spravedlivě desátek. Je to tak? Je mu velmi o to, aby ho pán Bůh provázel. A to je vlastně zase obraz našeho života. Ano. Naše okolí nás může znát. To jsou všechno Jákobové, to jsou ti podvodníci, to jsou ti na tomu věřit. Ano, Pozor na něho. Tak byl známý Jákob. Představte si, že on přišel na nějaké nové místo, jak se jmenuješ? Jákob. Oj, to mám, s kým to mám dočinění, že? No, podvodník. Ale pán Bůh mu dal jiné jméno. Dal mu jméno Izrael. Protože statečně zápasil s Bohem i s lidmi. Jo? To je důležité. Takže nezapomeňte, že den smíření je vlastně před obrazem doby soudu, a my, jak teda máme prožívat my tu, ten den smíření a to, co vlastně předchází konečnému verdiktu toho posledního božího soudu. Když židé tenkrát ano, prožívali sobotu všech sobot, nejedli, nepili, jestli máte knížku Smíření ve světle svatyně od bratra Gilberta, on je to byl součastník sestry Vajtové a kořený měl, on byl sám žid, rozumíte, tak napsal velmi krásnou knihu o svatyni a o všech těch předobrazech a on říká, že prožili celou sobotu, prožili v synagóze. Co myslíte, že tam dělali v té synagóze? Celý den, Co tam dělali děti, co dělali s dětma? Já vám řeknu, já si to neumím představit. Ale on říká, že vlastně celou dobu trávili opravdu čtením Bible, rozjímáním nad tím Božím zákonem a nad slovy proroků. Pro ně, pro ně ta sobota nebyla dlouhá. A vlastně i v té sobotě ten jejich postoj pokání gradoval až k západu sluníčka. A na konci soboty si podávali ruku a přáli si, ať si zapečetěn pro boží království. Nepřipomíná vám to něco? Přejete si také to tež? Být zapečetěn pro boží království. A to souvisí s tím, jak využijeme těch deset dnů. A těch deset dnů to je náš život. Jak vážně budeme brát Boží slovo, jak vážně se budeme řídit tím, co tady jsme přečetli, jak nebudeme pochybovat o inspiraci, ale ne, ne, to je Boží slovo. Vzpomínám živě na jeden rozhovor, právě když jsme s mladými lidmi mluvili o, o Božím slově, a o, o inspiraci a jedna mladá dívka říká, no tak já nevím, stričku, fakt si myslíš, že všecko to je napsáno, jako že to je inspirováno, samozřejmě, že ano. No ale, a co tam, když pán Ježíš nasytil tisícové zástupy uh, chlebíčkem, takhle láma, to není možné. Prosím? Rybička. Tak, a rybičkami. Víte, některé věci se tam zdají tak absurdní, to si přece dnešní člověk nemůže představit, že by něco takového mohlo být pravda. To je určitě přikrášleno. To je taková pěkná pohádka, zní to hezky, ale pravda to není. Ano. A možná, že jsem ty mladé některé překvapil, že řeknu: Ne, ne, přátelé, to tak je. Opravdu, dneska lidé jsou spíš schopni věřit tomu, co udělá ďábel a démoni, než spolehnout na to, co říká Boží slovo. a co tam čteme, k povzbuzení naší víry. A víra, to je synonymum důvěry. S důvěrou máme přistupovat k Pánu Bohu a přijímat jeho zaslíbení za skálo pevná. Jestliže Pán Bůh něco slíbil, zatím stojí čest Božího jména. Podívejte. Když slíbil, kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven, bratře a sestro, nemá šanci spáchat takový hřích, na který by Pán Bůh nestačil. Ne, ne, krev Krista Ježíše očišťuje nás od všelikého hříchu. Neštěstím by zbylo, kdyby si se zdomnívá, že ten hřích není tak velký, aby z Pána Boha obtěžoval a že nakonec jsou i horší lidé a tak co bych já zrovna se kořil, když ti ostatní se nekoří. Rozumíte? A nechal svůj hřích na sobě. To by byl malér. To je něco, co bychom mohli říct, že ano, mezi hřích proti Duchu Svatému a tímto postojem bychom tady mohli dát rovnítko. Protože Duch Svatý vede k pokání. A člověk, když se zatrhne a řekne ne, co se, co se mnou, co by s náma mohl udělat Pán Bůh? Takže ne, boží náruč je otevřená. A tak. No, a vidíte, už musím končit, takže uh, to, co jsem dnes chtěl říct k vašemu povzbuzení a potěšení, je to, že Pán Bůh jednou zapomene. A nejenom, že jednou zapomene. On a teď se s váma podělím o nějaké myšlenky z ducha proroctví, kde se dovídáme něco, co se stane i tady, v našem povědomí, v naší mysli. Protože očištění svatyně musí nutně souviset i s očištěním té nebeské svatyně, s očištěním ještě jedné svatyně, a která to asi je. To je to naše srdce. Ano. Tak, podívejte se. Velký spor věku, stránka 620. A tam je napsáno. Kdyby Jákob už předtím nelitoval svého hříchu, že získal prvorozenství pod vodem, Bůh by jeho modlitbu nevyslyšel, a nezachoval by milostivě jeho život. Podobně by byli přemoženi v době soužení boží věrní, které bude trápit strach a úzkost, kdyby měli nějaké nevyznané hříchy. Zoufalství by je a nehodnost, promiňte, hm, ano, zoufalství by je zbavilo víry, a neměli by jistotu, že mohou prosit Boha o vysvobození. Budou si plně uvědomovat svou nehodnost, nebudou však muset odhalovat žádné skryté nepravosti. Jejich hříchy se už totiž dostaly před soud a byly vymazány. Bůh na ně už více nevzpomene. To je zajímavé, víte? Jakmile pán Ježíš skončí svoji přímluvu v nebeské svatyni, odstraní a vymaže všecky záznamy, hříchy, lid boží tady na zemi si na ně nebude moc vzpomenout. Jediné, co jim zůstane, je vědomí své vlastní bídy, Pane Bože, zůstane nám akorát to vědomí vděčnosti, že máme v Kristu našeho záchrance? Ale nebude si nikdo moc vzpomenout na všechny ty lumpárny, které provázely i Davida, když říkal: Hřích mám, hřích mu je ustavičně přede mnou. To ten lid Boží nebude mít. To je nádherné zaslíbení. <kly> Nebo dál. Satan svádí lidi k tomu, aby věřili, že Bůh bude jejich nevěrnost v drobných záležitostech života přehlížet. Pán však jednáním s Jákobem ukazuje, že v žádném případě nebude schvalovat nebo trpět zlo. Satan přemůže všechny, kdo se pokoušejí omlouvat nebo skrývat své hříchy, kdo dovolují, aby jejich hříchy zůstaly v nebeských knihách, nevyznané a neodpuštěné. Čím lépe znají Boží vůli a čím vyšší postavení zastávají jako křesťané a věřící, tím více jejich nesprávné chování Boha rmoutí a tím snáze nad nimi nepřítel Zvítězí. Lidé, kteří odkládají přípravu na Boží den, ji nedoženou v době soužení. Ani kdykoliv později. Stav takových lidí je beznadějný. To je citá z Velkého sporu věku. Vzhledem k tomu, že my nevíme, kdy skončí doba milosti, ale víme, že v nebi jsou stále otevřené. V otevřená opona nebo dveře do svatyně. Ano, Ano, dnes je ten čas. Dneska můžeš přijít k Pánu Bohu. Vyznávej svoje hříchy. Spituj svoje svědomí. Tak, jak to Izraelci dělali těch deset dnů. Ano, a nemyslíš si, že při večeří Páně, to vyřídíš za celý čtvrt rok a zase máš do budoucna na další čtvrt rok pokoj. Nikoliv. Chtějí se Kristu podobat. Proz Pána Ježíše, aby tvoje myšlení se podobalo jeho. A poštol Pavel říká: Mysl Kristovu máme, podívejte se. Jo? V mnoha směrech se můžeme Pánu Ježíši Kristu podobat. A jestliže vaše touha bude opravdová, upřímná, co s tím Pán Bůh udělá? Pán Ježíš Kristus v kázání nahoře řekl, že. A, a, Blahoslavení, kteří hladoví a žízní po čem, po spravedlnosti, neboť oni nasyceni budou. Všimáte si toho pasivu? Budou nasyceni. než že se najedí něčeho, co si zařídili sami, nikoliv. Ale na nich je, jestli opravdu touží po čistotě, po spravedlnosti jestli se chtějí pánu Bohu podobat. Oni mají stále to přesvědčení, že je, pane Ježíši, ty jsi někdo, ale já, já jsem samá bída, já se nemám před tebou čím pochlubit. A jestli jsem co dobrého udělal, bá nebo to jsem byl povinen, teď ty jsi ten, kdo vlastně v nás působí chtění i činění. Není to tak? Epištola Efeským nám říká, že Bůh připravuje skutky, abychom v nich chodili. Tak řekněte mi, čím se můžeme pochválit. Vždyť je to boží dílo. Pán to koná. A každý křesťan vidí nedostatek jenom sám u sebe. Takže, a teď poslední citát, bratr už stojí u dveří, tak to nechci riskovat. Podívejte, třetí svazek duchovních darů, Dávajte pozor, svatí si nebudou moci vzpomenout na žádné jednotlivé hříchy, ale v celém svém životě vidí jen málo dobrého. Jejich hříchy je předešli na soud a bylo na nich napsáno odpuštění. Jejich hříchy byly odneseny do země zapomnění a nemohou si je v mysli vybavit. Není to nádhera? Amen. Moc vám přeji, bratři a sestry, bez otálení, spitujte svoje svědomí, spitujme svoje svědomí. Máme na to čas. Těch deset dnů pořád ještě probíhá. A když přijde ten den, ten, rozumíte, kdy už budeme vědět, že sluníčko nad světem zapadá, si budeme moc přát, podávat ruku, tisknout a objímat a přát si. Ať jsi zapečetěn, ty jsi zapečetěn, my jsme zapečetěný pro království Boží. To bude, to nastane. Dřív, než nastane to skutečné, ten skutečný vstup do Božího království, ale dnes je čas na pokání. Nedívejte se na druhé, koukejte sami na sebe a prostě Pána Bohať vám zjeví vaše hříchy, vyznejte je a On vám je s nadšením a rád odpustí a dá vám čisté srdce. Pán Bůh vám žehnej. Amen.